Ale která hra patrí oficiálně Robloxu? Ani jedna, alebo je to rozdělené podle kategorii, alebo jako vlastně, nechápem tomu. Hrá si Doors? Vartík, čo je Doors? No však dobré Filip, hrával si, a čo teraz? Ale ty hra Doors na Robloxe. Ninja korytnačky, aha, ninja korytnačky. Kamo, ninja korytnačky. Ukáž to. No, já, super. Tak já vím hrávat a Roblox, hej? Doors je hororová, ano. Porada. Jako se máš vlastně? To, že jsem nasradný, že se musím zajtra srat do roboty, o celkom pohodě. No, to čo jako ovládáš šipkami? A to jsou voláké peniaze, to čo jsou za peniaze? Aj, presne tak, zajtra pondelek, sakra. Ale oni oficiálně Roblox nemá svoju vlastnú hru, alebo len ne. Oh, toto stiem, toto stiem, jak to získám? Jak si tomu uložím do obľúbených? O, oh, peniaze, a to nemôžem točiť kameru, to je aké blbé. Môžem si to uložiť do obľúbených? Tu sú rokitnačky. Tu sú rokitnačky, to... Jak sa to ukladalo do obľúbených hra? Do obľúbených hra. Kamo, ale vážne. Livni to. Díky Jody to za srdíčko, díky, díky, díky. Aha, tuto se to ukladá do oblúbený, už jsem na to došiel. Fajn, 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 fajn. Zumbrmena, uký, chlapci, uký, uký. No, čo tu ještě také zaujímavé má? Holčina, projek smash, ukáž to. Filip, a jinak ty si nezabudol na volačo? Nemal si mi volačo poslať? Timotej, kedy bude zase stream z Fortniteu, chlapci, dobré, že vysílám ešte len koľko? Nie je to, ja vám to hneď poviem. 8 minút a už sa pýtate na Fortnite. Nebojte sa, bude. Všetko bude. Oho, čo je? Kamo. 10 minút vysílám a už sa pýtate na Fortnite. Však ale, že trpezlivosť ruže prináša. Troška trpezlivosti, hoši. Epko. No, konečne. Toto som z teba, nie, taký trapný pohľad vpredu. Faza, kdy bude? Čo ty to? Napíšem ti na Discord potom, dobré, však chci vidět, jaký si dobrý, no, to by ho som úzaj dobrý. Kamo, počkaj, ta myška je volá, kona. No boč ani, hoď, dostaneš na kýbel, hoď, dostaneš na kýbel. Čo robíš, hej, ale neskáč. Kamo, to čo si mi dal, hej, to sa nepočítal, čo robíš? Ale 20%, jak sa on neuzdraví? Bude to volá, aké bombičky, hej, no, poď sem, mi neujdeš. Jak mám vyprášil spločený dole. A kde som? A tam som sa... O, peniaze. To čo je toto? Daj mi pokoj, ja nestiem. Nestiem kupovať nič. Napíšem ti na Discord, dobre. Ukáž ani. Ten ušol. Hocem, hocem. Hocem. Ja vyfľaskám, hej. Nič nevidím. Ja som sa... O, pozri. Hehehe, ty si ste povne skákať. Kámo, tak toto ma bude baviť. Takéto blbosti. A hovorí, ten smrad sa mi postavia, čo robí. Aha. Ty šmejt, tak poď, jedna v jedna. Ty šmejt. Toto už je osobné. Na čo utekáš? Poď sem. To už je osobné toto. O, zvíš, ja zás ma odpálem. Môže byť? Ty s tými divnými iskričkami, ja to skúšam prvý raz hrať, Roblox. No vlastne druhý. Ja som to v živote nehral. Jak to lívnem. Ja som to v živote nehral. Už je staré hry, práve že tie staré hry najlepší pobava. 82 miliónov, komu to tu muselo byť? Brawl Stars, tak ukašaný, ja to testujem veľce rýchle, dám si to do obľúbených. Video už je v procese strihania. Nemalo dneska náhodou byť u mňa a nahraté? V procese strihania. Ha? Jak sme sa dohodli na víkend, ne? Už to tu mám označenú, dočkaj, toto som mal v obľúbených, to som mal toto v obľúbených. Tak to, ide animácie. A jak sa dajú získať títo koiny, čo sú tu? Free.
Kámo, jaký je nabuchaný? Nevěstěm. Ukaž. Za mě neluví. To vize by se mi stěhovalo. Jakže 10 hodin? Však to malo len 3 hodinky, Filip. Tu máš taky pomalý internet. Zemix, čau. No však já vím, já jsem to viděl, že stěhovalo 10 hodin. Pán Popelnica, čau. No dobré. Nie to, však napíš mi to ještě raz. Michael, ano. Nie, nepridám si to, pán Popelnica. Je takto, takto si to ty myslel, tak ale treba to napísať výstižne, jasne kámo, ja si to čo mám. Mi to zase prsta, hned dojdem. Že ta-da-da, idem si dať lajky na svoj vlastný stream. Troška divné dávat si na vlastný stream lajky, ne? Pán Popelnica, Fall Guys je blbosť, hral som to. Do pečka od tohoto. Tam pa to pačka, opravný device. Slasher, čau, včera si splnil tie questy. Jaké questy? Nie, ja som nebol v tom onom. Jak sa tomu nadáva? Flor is lava? Do toho sa s tým pustí dneska, takže ak chceš Ryan, poď a Filip asi tu tak tiež poď. Nie chalani, žádne sklady. Čiste idem pokoj z tohle dneska, hra ma nezaujíma absolútne. Ale neskôr, ja neviem čo bude neskôr, pán Popelnica. Možno z toho vypnem neskôr, nevím. Nedobre bordel máš, bo floor is lava, takže vo skladoch. Že keď je vo skladoch, tak poď. To som ja nevedel, že vo skladoch. Floj zľava. Martin Pitele. Jako chalani, za prvé, keď dojdem do chatu, tak aspoň pozdravím a za druhé nebudem s vama hrať. Pretože už mám chalanov, s kým budem hrať, takže bohužiaľ. Ježiš, 200 hodín trvá, ale sa zapne jedna posraná hra. Ja vidíš, Ryan. Velor, čau. Čo je? Čak nemám nič. Timotej, čau, nepridám si ťa a nepôjdem duha. Idem jesť, dobre pán Popelnica, dobrú chuť. Icon series, check it out. Ukáž, čo tu máme. Nii. Questos. Dámy a páni, nastíním vám dnešný program. Toto bude dneska na programe. Toto všetko. Toto všetko bude dneska na programe. Toto všetko. Ukáž skiny, prosím. Marta si neukáže skiny. Toto bude dneska na programe všetko. Toto. Cíkoch sa to bude pekný závul, ale to ani nedáme. Martin Pitel, dneska s nikým nehráš. Hrám. Marta si prečo? No lebo. A ste vidieť moje skiny, nájdeš video na YouTube. V zoznamoch keci. Máme Ryan the Boss. Ryan the Boss. Ide so mnou. Ideš, som lepší ako ty tvoji kamieši. Už len za to s tebou nepôjdem, že sa povyšuješ na druhých. Vieš? Dobrý deň. Servís. Rezervuj mi miesto, pán Popelnica, však jaký tu máš nick? Taký istý, jak na TikToku, alebo jako? Krovy bank, kámo, mám toto ja vôbec? Krovy, čo? Bank. Čau. Seva. Môžu zahrať s vami, nie kámo. Sme tu všetci? Ryan, Filip. A ešte jedného čakáme. No pán Popelnica, dávaj, vysyp to jak do smeťáka do seba a ideme na to. Zatiaľ choď hru. Čo chalani, dáme hru? No, poďme. Loke. Martin, už mám vyskladnú partiu, skrivo dneska hra. Modra, díky za ružičky, za 3. Ale myslím potom, kedy potom? Neviem, uvidím. Filip. Haló?
Ani nehádajte sa včete, načo sa hádate? Načo sa hádate, k čomu je to dobré? Dostanete timeouty obidvaja a bez toho môžete byť. Načo sa vadíte za sprostosť? No ja počuť. No konečne, čo si bol mutnutý? No neviem, čo som mal toto nastavenie. Ráň, nerob si mikrofónom, prosím ťa. Nerobím nič. Tak fúkaš do toho. Hoši, iste tu, lebo ako vás neočujem. Ja som tu. Kámo, ja som sa porepadol do neho. Pod textúry. Avakáda, teraz si dal ten mod Floris Lava, či aký? Nie, na ten Floris Lava, že musia byť sklady, tak ideme za to a triolež, dojde pán popelnica, ale ideš natlačiť do hlavy a potom pôjdeme v Floris Lava. Kde chcete popelnúť? Neviem, označ, čo chceš. Ja som vyskočil podľa chuti. Ani neviem, aký mám miniquest, ani som nepozeral vôbec. Ja si mutnem na... Ryan, si tu? Ja ťa neočujem vôbec. Som tu. Ja ti len nič nehovoríš, čo? Neviem. Pablo, daj nič. Vajta je škola, som smutný. Á, bot, naverbujem ho, tento sa dá naverbuť a dá sa, berem ho. Máme bota, chlapci. Sa musím mutnúť s tým. Ja jeho zvenu máš? Á, hneď som spravil level. Mal by ste viac zvenu. Sú na dneska trom stomene. Myslíme. Ináč. Tebe to ukazuje bakas? Čo? Že som niekomu dal ban. Ja voľa čo mi tu ukazuje, ale to je akože kašlem na to. Čo mám za destroj struktúry? Počkaj, musím zaločiť liku. Bo jeden písal, že či má kroky, to si vybanol. Sekunde. Kámo, za minútu musím zničiť 15 zóny. Ja sa by si nehal. Dobre, som pekne hlupý. Zostal tam. Jaj. Díky. Kámo, ja tu mám teraz oni kveti, že tu musím 15 oni zlikvidovať. Á, dobre, fosto splnené. Stefík, ale dáva to nejako... Dávam to... Čo myslíš, pán popelnica? Ja, že keď pôjdeme... ten Floris Lava... ...že mi traja... ...tak mám tu za jedného náhodného hráča. Ja tak... Filip, ja chceš zelenú snajperku. Daj, no však pán popelnica ste ísť s nami. Okej. Okay. Ale ja si myslím, že keby ideme... Toto. Vy si niečo hovoril, že... A niečo to striak. Čo to? Že už neviem, čo sa hovoril. Asi nič dôležité, keď si to nepamätám. Stefik, ja som od Jodida, abakaz ináč, aby si vedel. Tak vítam tu teda aj Jodidových fanúšikov. Že bude pán abakaz, ty kosa. Kámo, ja mám dve brokovnice, to som si... Na to až trila! Martin, Vyťule, ešte raz sa ma opýta, že či môžeš ísť hrať, tak dostaneš timeout. Stačí, raz som to povedal, že dneska už partiu na hraní mám, takže chlapci... Pohob. Pardon. Pohodze. Dnes sa mi tam týkať. Čiže tu? Zomrete. To jede. Dole. Až tu mám ľudí. Až neprídem až všetci. Voľa, čo som vybral. Jaj, nás ma srbí. A tu je. Ja som tu krásny. Bil, čo? Bilkso, čau. Wow. Pôjde. Čo máte? Není začiatok. Áááá. Není začiatok. A už mám 8 kg dokopy. Díky, ak bude kazálne. To by máš pekne. Ja vím o tom. Čo to som tam ja vyhodil? Čiže viem. Až si mi to chcel čornúť, čo? Nie, ja som... Ty by dokúkal. Jak máš šťastie. Á. Toto. To by som nehodil vo vránke do... Ísť za tým ránke, kde ja som ešte do zbrane. Jaj. Ako vážne sa furt stavím. Zjednú skodu, hrač stavím to. Stefík, a to povedal, že chcem to striedať.
Čo keď sa mi s tými chalami dobre hrá? No môžem povedať, že sa mi s nimi dobre hrá. Lebo už tu boli šeliaky a nehralo sa mi s nimi dobre. A keď chceš hrať, tak si musíš vytvoriť partiu, skôr sa ti dobre hrá. Ej, čo zas máš, čo? Jo, juicy, ale ja mám full. Chyba nekonečný šprint. Nekonečný šprint. Čo môžeš behať? A to máš behať na minútu? Na pol minútu? No tak to potom nie je nekonečný beh. Ale akože neunaví sa. Proste. Čo môžeš behať? Stefík, a ty na čo si došiel, Reapan? Čo sú to zájem také sprosté otázky? Čo teba do toho? Ja si budem strídať chalanov, kedy ja budem sieť. A s kým budem sieť hrať? Keď ti poviem, že nebudem, že budem s ním hrať, tak budem s ním hrať celú hru. Tak ja vám neviem prežiť to, že s ním nehrať. A čo? A čo keď tu mám? Čo, streamujem naposledy, alebo čo? 5 minút streamujem? To dúfam, že nie, ale nie. Si kurva. Milujem takýchto rýpalov. Aj bože. Ja si budem vypiť na tie komenty. Nemám absolútne náladu to čítať. Ja som vedel, že mám streamovať na Kiku dneska. Ale ja to len banovať, nečo. Nedávaj bany, daj tam aj, dávaj tam aj ty. A mňa to baví banovať. Ak mi zmizne ten komentár. Teba to baví? No, tak si mi uvalí potom, že už. Tak, Štefíkovi, šláhni. To no. Kolo dostal, vôbec som. Už dostal. Tak sa vyblázni, nebudem ani čečiť a vyblázni sa. Absolutne sa nestaram, do dneska vyfasuje bana do len timeout. Pozri, tu bude legendárna Česka. Ja ti ten dom! Tu som minulý dostal náklad, počkaj, tu je oný bot. To je vždy legendárna Česka. Aha, tu je karta. Počkaj, čo nemám potrebu? Nakoniec. Ideme to takto. Spravíme to tak. Poď zo mňa tam idú. Však ale oné. Radí Pohrovský, čau kamo. Teba som tu dlho nevidel, kde si bol? To tu určite bol, že... ...si vyberem. Zober si goldy, ja mám ponu. Máme tu oného, okay. Volade. Abaka, ide... zober si goldy. Goldy peniaze. Ja už mám ponu. Bol sú také zajca, čo keď ti zoberieš, tak dajú 350 goldov. Ale ani medalónov je tu, Volade. Tu predo mňa. Ide. Ja som nemiel svetlý. Poď sa strebu. A tu sú. Tak to je... Počkej, nechajte, ty bol asi dobre. Kde? Tam ušiel za tým kopcom. Tam ide na aute. Auto, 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 auto. Vyprovokujem ho. Ide aha, sem. Aha, tu to je hoďen. On má medailon. Takže idem radšej za vám. Dobre dostali. Ten je to vzadom som ho taký. On sa mi hodil. Kde? Čo si? Dostal? Má aj tu niekde tým lieta. Na počítači. Ježiš. Utekám už. Aj tu je jeden. Kde? Nejeden. Tam je. Kde? Tam je. Utekaj mi. Nebo sa dosať? Áááá, toto bolo na schvál. Dosať? Sem. Pec. Už je na čo, prečo vonku. Kde, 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 je tam bolo kde ešte? Daj si healy. Ja mám heal, ale teraz Ryana oživí, kde máme oný reboot? Daj si healy a to im dobrať. Abaka, zdaj si milička, ja ho idem rebootnúť. Ja potrebujem len shield, no nepotrebujem. Nie, nechcem si znižiť grafiku. Tam bude dobrý lúd. Pani, na tom místo deťa sundali dole. No dobré, tie stokom, ja si dobrá mečej. Ty čo máš? Hej, čo je? Čo mi zobral, čo mi zobral? Abaka nič, abo nie. Rajn, niečo, čo som sa naučil. Čo? Udraž.
No, čo si se? Vyťaním sebe, vyťaním půlku a dám hlavu. Wow. Normálně si fire gamer, díky, díky za šišky. Čo, možné věci, přitáhnu sebe. Díky za šišky gamer. Počkajte, ulci kukuš. Čej, toto. Aj daj věci. Čo, to je ta Hadesová, ne? GG, díky gamer, díky, díky. Bata, daj si ještě jednu. Už nemůžu, já začkaj, můžem. Ale mám hlavu. Abo zo sniperko by si to mohl robiť. Přitáhnu si k sebe a dám jim nocku. Já mám vlastně medailon. Jo? Tebe svítit teraz. Já zkusím, mě spriťovat do zóny. Pojďte tě věc. Nevím, čo tam bylo. Raný pohronský, dneska chlapci daj si to miničko. Robíme questy, takže už partu na dneska mám srač. Příště. Ale tam, či tam nejsi jednu. Tam nejsi. A tam. Kamo, tak jak je teraz skočím, tak si... A já to spravím. Joj! Ha! Jeden na zápěček. Výborné. Vyplatilo se to. No tak ale já jsem spokojný. A Baťo, hodím, chytaj. Dobre. Mne nešiel krýbla. Mne nešiel krýbla. Počkaj, ale fajtím, mám potom musel revive. Kupni mi hlavu mne. Prečo nešiel krýbla? 110, nechci. Ryan, ty si kde? Vedľa teba. Ja sa tam plazíš. Už ho boja nohy. Ja som full. Zobáte za metky, ty zobáte. Fajk, zoberiem. Zober. Ryan, daj si mi nečka, ak ich zober. Ľudia idú. Tu je ďalší metky potom. Mrtvý. Filip, to čo máš, prosím ťa? Čo? Že ty jen na rana spí jak vrana, to čo máš? Sniperka. Hehehe, aj. Ty ma mi padlo, ja počkala, ja som celý sem. Nie, sa som. Ryan, poď sem. Idem. Vyber si barov. Keď nechám, to si tebe byť osmíne. Pane, sa si budem krem. Už to je toto. Takto, ktorý. Kde si ja dvakrát? Čo za tebu? Choď prvý. Tak voľa. Dámy majú prednosť. No. Asi padem spodko. Bo táto som padol, neviem si to zopakovať ešte raz. Vím, že neskáčte radšej. Môžem. Dám, ja skôžem. A to zofajte predo mňou. Idem zabiť. Idem sa rozprávať, ja budem zabiť. Okej. Čo vata? Môžete zatiaľ spraviť dedinku. Kde sa ponáhľáš? Zabíjať, ľudí. Zabíjať. Poďte ku mne, 4 proti mne idú. No tak si ich uži, chcem si, sám tak si ich uži. Užijem si. Chceš pomôcť? Nepotrebujem. OK. Tak ja idem si urobiť veľa, keď kúkam, čo budem sa kúkať. Podešač. Ďalší mŕtvy. A dobro sa mi kúka. Tam je ďalší. Tam je ďalší. Idem tam. Ináš, kde si? Tam si. Tu je ďalší. Ukáž mi hlavu. Ja tu ľúbim vybehať za vám. Už je dosť. On zvia sa mi na tým. Tu sú 7 na mňa. No tak si ich uži. Užívam. Ha ha, si ich uži. Jeden več. Ja mám jakú luxusnú zbraň. Toto nezajímá. Do toho to dávaš. Bunska. Mne sa prebíjajú zbrane. Chce mŕtvi? Au. Ja ničím. Au. Ja proste nič nemám prvice. Ani jednu zbraň, ani jednu. Aba ka žije. Ale asi nejadu. 50. Ale. Ok, tu som. Znáte, že len
Ani nesem. Kde máš tu meka? A to je a už je dva. Mám to prvnitě. Ahoj. Tam dáš. Šiu. Kolik jsem mal kilo? Je tu? Polovička. To se nedá, už mám mal na peček. Pán Popelniče, čo, ideš, nejdeš? Ideme robiť oné. Questy. Pardon. Nechme banovať. Nemusíš ich banovať. Zemiak, díky za to, oné, neviem čo to je, ale díky. Vexo, načo pôjdem na turnaj, načo? Chlapci, vy si zapamätajte jedno, mne je Fortnite ukradnutý. Ja to hrám pre zábavu. Cože to nevím, a čo? Ja sa pri tom bavím, zabijam pri tom voľný večer, takže je to úplne ukradnuté, jak to hrám, jak to nehrám. A kde je? Pán Popelnica si tu? Ale keď si tu netajný, tak si tak má smolu, berem voľa koho druhého. 99, čau. FIFA, nedám ti gift. Haló, pán Popelnica, máš na to presne 10 sekúnd. A veľká, vieš čo potom správ? Že daj tento, jak se to volá, to kolo šťastia, že kdo pôjde hrať. To vieš, čo myslím. Viem, čo myslíš, ale to je na onom, na kiku. Čo, môžeš ísť aj normálne takto? No to jak sa do Google, že... 99 na díky za srdíčko. A ako je to, aj s TikTokom sa to dá prepojiť? Myslím, to neviem. No vidíš. Znamenáš si, že obrazovku, že by si normálne išiel na Google, tam si sa napísal, že... Neviem, jak to view, niečo. Heel spin. Napísali si Nicky a proste toto. Ako by to povedal, išiel by hrať snoma. Alebo to môžem spraviť ja. To neviem. Tata nič nechystá, lebo je dosť možné, že stream bude až v budúci mesiac. Pán Popelnica tu není, serema. Tu chalani, ďalej, samo je v lobičko, ty nehrá Lego. Trotix je v lobičku, aspoň tady. Pretty boy, David Boat, Buff Plight. Tepko, koho zabereme? Radím, napíš mi oné, Nick. Radím, napíš mi Nick. Filip, nenechaj sa uplatiť. Dočkaj, nestíham, bože. Dá sa to stopnúť ten chat? Jaké porušenie pravidel? Kdo? Ty? No. Za to, čo si tam napísal. No, teraz mi to uznalo. A zas ti mi to ušlo. Minecraft 8910050. Nenašlo ťa. To je asi on. Myslíš? MD, radím, to si ty? No bude to Čech. Aj, bude to Čech. Ready, steady, go, no kde si? Radím. Musím dať invite. Ešte do party. Ja neviem, asi. Asi budem čistiť friendov. S tými scarymi nehrávam, lebo vás tu mám zbytečne veľa. Radím, pošli mi invite. Prosím ťa, ja ťa nebudem hľadať. Ja vás tu mám 150, nebaví ma to. Dáš invite, nedáš invite, ideš, nejdeš. Nevidíš ma, jak ma nemôžeš vidieť? Však si mi to potvrdzoval. No a nič, asi budeme čestiť friendov. Budem čestiť friendov. Má vás tam zbytečne veľa, s ktorými nehrávam. Čiže teraz som ti poslal invite, radím. Teraz, pred chvíľu, nesleduje stream? To ešte len reštartuje. Pán Novadov, chalani, ja myslím, že keď chcete hrať, že už to máte na nič nastavené. Čo, ty streamuješ na Kiku, či nie? Nie. Podám sa ho teraz do čitu, že je hlavný stream na Kiku Abakaz. Ešte aj na TikToku. Áno, to tam mám.
Streamujem na TikToku. Dneska len na TikToku. Tak si klikni na svoju ikonku a tuto hore to máš. To zase čo je? Tak nech mi dá nick, jak to bolo Minecraft? Minecraft 8. 8 volá čo? Počkaj, ja to kúknem. Začkaj. No, konečne si tu. A dúfam, že máš mikrofón. Nemá. Má. Haló? Už vás mám. No, vidíš to. Má mikrofón. To je dobrý. To je dobře. Tak poďme, idú sa robiť questy. Jo. Filip, čo si tam pripoví, aký môj komentár? Čau, Maco kapitán. Maco, minule si sa na mňa vysral, to ti nezabúňam, hej? S tými mapami. Kamo, ty máš aký fajnový skin. Výborne, ideme robiť oné a ani neviem, aké sú tam questy. Nevadí. Chorý, takže... Haha, ja som to mal odkázať. Nevyhováraj sa na chorú. Neospravedlňuj. Ale nie, vy ste hrali to na Neflorizva, ale ne. Ja to hral dvakrát. No. A dá sa to? Som to hral, no. Kde je to? No hlavne tie questy, no. Kdyby ja si nepamatám včerejšie. Sú za to tie free vieci. Je za to free pickaxe, spray a... No tu sa stáva a ja nevím stávať. Tam strašně šumí ten mikrofon. Je. Tam letíme. Nevím, vyskočil jsem na random. Jo. Kůž nám musíš ten mikrofon. Ryan, to tebe? Ne. To u mě ne. Ryan, já se pýtám, ne těba. Jo. Já si vypolím. Asi bylo čo. Vyletíte i nám? Každý iný. Ja jdu za si abak. Koky, ja tam volám mitika a ja som padol dole. Co teď? Dobre, už to nie. Idem hore. Sniperku. Mám sniperku. Ja SMG. Neboj sa, mám sniperku. A ja nemám nič. Jeden mrtvej. Pozri, jak ma odfajčil. Mám kill. A ja mám kill. A mám, ja taky. A ja nemám nič, lebo nemám zbraň. Tak sme dvaja. Ja mám ďalší kill. Nice. Ja potrebujem medkit. Ryan, mám miničko. Jo, díky. Ryan, kde je Abacus? Tu máš. Ja sa mu tam tuto hore hľadám. Ja už ťa vidím. Kroky u mne, poď sem. Tady človek. No tak ale ja vám nebudem zbiehať za vami, však ja nič nemám. Musím ísť hľadať volačo. Počkej, jak si na to... Dočka, našel som volačo. Počkej. Tady. Som dead, týpek je dobrý, to už není bot. Ja nemám medkit. Jo, dobrý mám. Dobrý. Musím ešte volačo navrútiť. Poďte, tam, kde som volač. Tam, tam. Tady. Kde je, však tu, ja ťa vidím. Tady. Pánova dobu. A na čo mi je to toľko zbraní? Mám ich dosť. Jo, já myslím, že nemáš právě. Mám 3. Okay. Pozor, lava jde už. Pojďme rychle rebootnout, jo, potom už není šance na rebootnout. Kde jsi? Mě chybí šotka. Čekaj, jsem mrtvý. No a kde tě zabou? Nevím, jaká, ale... Ječe to bazéna, poražu! Pozor, ale kam, zomřeš. Ježišmarja. Nie, umrel on. Hehehehe. Rychle. Umrel on. To čo je? Sakra. Jeden nog, jeden nog. Ryan, ty čo tam stojíš? Ryan má rebootnúť, ale zabudol typci asi ďalší. Či asi možno nie. To bola rýchla hra, kámo. Veľce rýchla. A však Abacus, hneď sme naspäť. Jeden má jedno. Abacus, hneď sme naspäť. Ja, čiže Ryan, to je moja sniperka, či to je niekoho iného? Au. Kde si? Poďme zbraňa, utíkam preč. Kde som padol? Ja som tuto skapal vo lade. Okej, dobrý. Nabil som niekoho. Jaký? Ale je si môj brat do konca. Tady je niekde jeden. Kde je Abacus? No mňa nehľadaj, ja hľadám zbraň teraz. Tam sa staraj, on je priateľov. Tady je loot.
O mňa sa nestaraj teraz, absolútne. A Vakas, tu máš asi 4 zbraní. Mám už. Po mne. Na streche. Keď sa niečo dokážeš. Nie, ale sa prepadnem. Dobre. Dead. Niekde padol. Kde je? Iba niekde v tých oblakoch. To názor nepadol, to by... No ten nafig už na tých questoch nevidíš, že ne, že či sa ti to plní alebo nie. A zabudol si. Bola na zeme, no. Čekaj. Ešte tady bol niekde, ne? Uha. A to by bol slušný red. Tam si hore, Robert, skrbej si to si. Ja, označ to. Tu. Čekaj. A? Niekto mi dal snipe. Hovorím, že tam. Jedem asi na dní ešte. Ja tam letím také, no. Nejíp sa. Letím tam. Vládáš? Letej u mňa, oba dva. Ja neviem, kde som. To je lepšie pomôcť. U mňa. Ja som ako dnes pri tebe. Dostal krek? Mám... Kámo, tak táto zbraň je úplne na figu. Letím. Mám posledný. Ja ho mám. Knock. Pekne, mňa okrašali to krídla. Kde si? Ja ti užijem. A počkej. Ja ho zabiju první. Kde je? Jo, má dokončil. Ježiš, to je taký hodno. On ti dokončil. No hej, on nestrel do teba, ale do mňa. Ešte má dokončil. Dobrý, ale aspoň sa moc zabaja ti dovoživiet. Kámo, tá fontána si pýta ode mňa banán, pizzu a burger, voľa. Ja som tomu nerozumiem, kámo. Vážne? To je kúpa blbosť. Ale že ani ja, neviem čo do mňa chce. Také neviem. Tu jeden letí. Slepý som jak veterán. A ty si? Trampím. Ďakujem Minecraft. Jo, pohoda. Tak. O. No. Kde bol ten nec? Takže ešte shieldy. Tam bol, jak sa to zapol. Čus, oči. Čau. Metky tu je, ja rám to. Abakas. Čo je? Stuj. A ja sa nejdem objímať, Filip sa ľubí objímať. Ja nikdy. Počkaj, a dáš mi autogram? Ani jasne strílať, už tu nikto není. Prečo tu nikto není? Autogram si počul. Pekne som dať. Rám potrem. Nie. Letím. Chcel by to najít shieldy, no. No je dáte, ale že pre všetky. Kde si Ryan, zasekol si sa? Nie, dal. Medkit. Máme juice? Nemáme juice. Počkej, že pomed pro ten drop. Ten drop, čo tu je. Jo, tady, a jo. Tam, akorát ma pomen, tak si čo nechám, že to. On keby učiť, počne, tak počkajme na všetky. Nevidím, on je tady, ale... Jo, tady. Tu mám, mám. Na Biggie sa tu, ale to by malo všetko pre všetko. Aha, zabugovaná ona. A pak raz na, daj si. Tam. Ale to kasi na to. Na to typka, daj si. Daj ti juice, dám si juice. Počkaj, by si mu dal snipe. Des. Vyhýlujte, ja mám plné. Nemá páky. Ten máš náboje. Ja nemám tiež. Jej, toto bolo neplánované. Sorry. To som nestiel. Nevadí. To sa mi už raz stalo toto, to bolo hnusné. Jo, tam fajtíš? Ne, mŕte sú a pojď. Dobre nábojky mám už. Tam si fulbery. Kámo to jak najúst toto. Ten rave tu mám urať. Jo, ja zmožíš. Ja už mám. A tak až čo stojíš? Plne mini quest. Ja, no ja tie questy mám 5. Dobre, mám tie video. A počkej, mám si net. Ja tady mám quest u tý stej. Uletí typek. A viac. Idú rybu tuť, idú rybu tuť. A niekto rybu tuje. Rýchle. Tuto padal, tuto padal. Ja nemám sprint. Dead, jeden. Nice. Dead, všetci. Neviem, či to zabilo. Alebo... Pekne. Dobre, alebo som vyhodil. Jako jedna otázka. Už máme 11 kilov. Oni spravili chybu, že to bolo moje. Pukni. O čo tu ide? Nebo ja sme rebutovali predtým, tak to bolo naše. Pozor, už je láva pomalu. Ďalší ide. Niekto letí. Hej. Hej, Abakas, vyčil sa si všimlo? Abakas. Jako? Abakas, sme prileteli na jednu lokácii a všude je láva jenom kromie našej lokácie. Že chvala Bohu, ne? No riď jo. Tady ty blokace ještě v pohodě, to je dobrý teda. Hej, chlapci, my tu máme fighty. Potřebujeme si velkou pomoc, bo ty jsou dobrý. Jsem quest nějaký.
Já ani nevím, či se mi to plní, alebo ne, je to tohle výběr. Potřebuji pomoc. Čeká, kde jsi? Páču, lidi, já nevidím. Jeden jde. Ani já ho nevidím. Kde? No, nevidím. Tu u nás. Kde je to, jo? A jo, tamhle. Kde je, že už tu jde. Já ho tam viděl. Hrán si pohodě, zavusme. Tak je to bylo všechno. No, to je ukáž, jako se to stalo. Nevím kde. A můžu vole se postavit. Už nahoře. Já se bojím asi typu ještě. Bojím se tím směrem. Tu je grapework. To jsem vyhodil já. Ty bo, jsem dead. Dobrý jsem. Mě zabil. Dobrý je. Je docela. Je. Jde na tři rány. Tam kde jsem umřel. To nevidím. Ty karty. Ale já nevidím. Já nemůžu označovat respekty tím. Ryan, tu bol? Bola karta? Nie. Je. Tu nebola. Ja som tam išiel len. A, strieľajú. Nevyskočím tam. Nie, tam. Poď, vypúš ty mi. Veď si za nich sa trojky, poď. Asi. O. Daň si bol stáť. Odzadu ešte. O, lava ide. Počkej, to je lava už. No už jde, no. My tě máš meritu. A to keď do něj skočí normálně skapem? Jo, ale dám si to dává damage. Damage, no. Já to sviním asi. Musím velmi být dobrý. Ty kokos. A jako čo? Nemáš jedno sign snipe. Víme, čo jo. Na sebe jedno sign snipe. To je ta věc, čo mám teraz na odstupy. Ty čo tu stáváš mraku drapit, ty kokos? Máš, a vás jsem dead asi, ne? Nie. Mám ťa? Kýl jsem ťa. A dávám mi zóna. Ta lava. Ty metky, ty by se strašil. Uživil. Nevím kdo, ale díky. Tam jsem jich podkopal. Kdo to je? Já jsem ho zjebete. Já nemám atro. Ten ty chcem podkopat. Já už nevím je. Nech podkopávám sa mnou. Pozor, mám vlastne aj zóna. Do zóny. Tu máš všetko, čo mám. Jo, jo, je nice. No ale, sme stejné do zóny, tak poď sem. Chlapci, dvaja u mňa. Ja mám jednu pistolku, my to nedáme, ja nemám matro. Ja nemám matro. Tam. Matro nie je problém. Ani nemám zbraň, poď mi pomôcť, ja nemám zbraň. Mám 900 matro. Ani ja nemám zbraň. Pri toho zami před nami. Vážim sa, chlapci. Ja som bez zbraňa. Ještě za mnou. Rip, podílej, je tam rip. Jaj! Už se dostal do zóny. Kámo. A teď do zóny rychle. To jak to, že skáčem takto fajnou? Ale já mám zbraň, kámo. Ty čo je? Zkápal. Ale ubírá, no. Já nemám zbraň. Já bych to mohla šťastně vyhrát. Jaj, ale skápu na sebe. Tu až takto? Mm-mm. Já mám jednu. Já mám zónu. Jsem platil zónu. Jsem dead. Hrabáme se chudet. Prosím to tam. Já mi tam nechci zónu. Dobré, ale dobré tam musím. Dobre som im tam dal. Dobre, ma tento bude pušovať. Tam prebi čerto. Kde je? Tam je podom. Volina. Vidí. Ready up. Ty čo ideme? Jak mi je debutlo práve, tak ja prišiel o všechno matro, o všechny zbranie. No, že ja som nemiel jak jít, no. No, ale už aj na tých, co tu robia. Chlapci. Videl si to do 4 a tam. Aha. Sorry Niko, no. Nekúpim ti Battle Pass, lebo ja sám na to nemám. Keby mám Zeusa, tak to je v pohode ešte. Ešte tam myslím, no asi im to bolo dobré, 80, 80, 40, 40, ale... Ale nie. Ja štvrté miesto, ani tie dvoje. Nejaké questy určite. Čo je to ono? Use harpoon gun to pull player into lava. Nechápem. Harpoon je...
Žastlám vysvětlit, prostě harpuna, harpuna. Harpuna vím, čo je, ale či to musíš, či ho musíš trafiť, ne, v hlave. Zase mi, že iba stačí, ty ho pritiahneš k sebe. Ale nie som si istý. Nechcem klamať, ale... Smola. Ready. Letíme do stejné lokace? Nebo jinam? Abakaz? No. Že jak byly ty katany ve Fortniteu, že to byla dobrá sezona? Jo, a teď, keď se tam s nima lítalo. To jsi začínal, ne? No, hej. Nevím, jaká to byla sezona tedy. Chapter 4, season 2, katana, katany. No, může být, může. Tam byl tuším aj Deadpool skin. Nebo tam Deadpool? Na koho se čeká? Nevím, mi to dalo unready. Jo, už mám ready, to no. To už dává dobře. Nemusíš dát znova ready, Filipe, ono nás toto. No, jo, až teď. Oni mají v lobby a my tady, ready. Já jsem dal jakože dvakrát kancou, ale... Já vím, no, ono to někdy blbne. Nevadí, chlapci, nevadí, chodme si, že nevadí. Proč jsem v lobby? Já nevím. Filipe? Já to jistě, ulivním tě to, prosím, já zbo vás nějak buklo. No nás to dalo do lobby s Filipem, co to je za bud? Nás to dalo prostě do lobby, nevím proč. Co má znamenat jako. Ty kráso, to jak jsi udělal tuhle super hrníku, ta vypadá dobře. Tu jsem dostal. Jo, ale ty jsi tam dal takový styl, ne, na ní, jakože, aha, že tak fialová. Jasné, dal jsem zeditovat. To vypadá hezky. To jsem dostal, aby jsem mohl oné trolit hejtero, jasný, víš? Jasný, jo. To keď by vyšly prvé videa s tímto skinom, kamera, co si mal vidět ty komentáře na TikToku? Některý jsou hnusný, no, lidi, nevím. Klizix, to keď znamená, že ti neodpovedám, že to neberem do úvahy. Jo, modrou tvář máš. Stačí? Jo, ukážu to. No, skoro, skoro si to trápil, skoro. Jo, ještě páska do růžový a vlasy. A hrát so mnou nepůjdeš, tak ne. Lebo dneska už partu mám, dneska robíme questy. Floor is lava. Čo je však zas? Já Minecraft, nevím. Ty si není potvrdený. Já ne? A jo? Sorry. Na teba se čaká. Už. Já jak měním tu, že nemám ready. Prostě Martin, čau. Vyhul si, čo už máš nový PC? Nie, nemám. Her, jo, tady her. Filip, prečo si slunil, za čo? No, skoro to mám stejný. On napísal, že čau, bote. No a? Čak, ja sa mňa chcem srať. to není uražka. Unutni ho. Ale to je uražka, že si bot. Čau, bote, pre mňa to uražka není. Ja pre teba nie, ale vieš, akože... No, akože... tak to nie aj. Vieš, akože... Má pohľad, to je uražka. No, ešte len došlo. A Nika si nemal stlumiť. Prečo si slumil Nika, že ten sem chodíva? Oho. Ríkej mi Niko, unmutni ho. To som aj mutol. A doho mutol. Moderátor Filip slumil používateľa, ríkej mi Niko. Jak sa volá? Ríkej mi Niko. On sem chodíva. Čo robíš? Okej. Okay. Ja už viem, kto myslíš. Tak ho odmutni. Nemá to. Bože môj. Kde ideme? Neviem. Dáme stred voláky. Čo ja vím aj sem. Ber nieco, no. Ako je tu rušno. Mám to ma... Mám to mať. Krása. Ríkej mi Niko je dlhodobý fanúšik. Ja ho poznal, len no už som sa mispekol. To tam bola volá hejtov. No už som dal. Dobrá. Ty ho rýchle pro zbroňa. Dá sa. Zatím nic moc, ty jo. Oh. Jeden dead, abakas. Vidím. Nice. Oh. Ryan má problém. Áno. A ja mám problém. Mám tiež problém a obrovský. Jenom nabal. Fajčíš tam?
jau. Kámo, ten vybehol, náboje potrebujem. To sú voľaký sakramenský dobrý hráči. Ty krásno. Taky som dostal. Musíme príšte na klidné místo. To je moc, to sú tryhardy. Voľať je do roli. No, Filipe, to nevím. Jsi tam od něj. Nemám tady. Mají. Dokončit, to mi naboje. To mi naboje, to mi naboje, to mi naboje, to mi naboje. To mi naboje. Nedal ti nic. Oh. Tenhle mě zahabl. Tenhle mě zahabl, ten ajťák. Fuj, toto je jaký odporný skin, aha. Fuj, to je Snapex skin. To čo je? Ready up a nechte do lupy, aby jsme se tam dostali. Malu vanka to je. Tak se to klepne to obrazu. Jo, láva. Mohl mě padnout na tu loď. To mi dá slovo. Ryan, dá si spustit ten mikrofon. To nevím, komu učí, ale mě ne. Tak hodně dobrý video z toho. Viděl jsem to. Ryan, prosím tě. To není ono, měliš. Já vím, že to je od Ryana. Mikroupa, to je věc. Pojď tu do. Já vím. Dali jste teda všichni ready up. A jako jo. Všichni máme ready up. Ale ne. Tak je Ryan, ticho. A Bakas, od středy do pondělí mám prázdniny, to je dobrý, ne? Od středy odpoledne do pondělí. Super, a já mám možná takže... dovolenku do pondělku, a čo teraz? Tak dobrý, tak budem hrát Fortnite. No nebudem, chlapci, dneska je poslední stream, já jdem potom víkendovat a nevím, kdy bude teraz stream. Okay. Do pondělka máte iba prázdniny. Tak málo. Na Tam jo. Ale to Tomiko, kedy budeš mať nový počítač? No keď budem... Keď zarobím na donej toho hela, víš? To nebude nikdy. Ja to pošlám. No. 10 korun. Čo je, jedného nemáš narobiť. Keď si vieš, tak na stream, pojď sa druhý alkam. Od zajtra plánujem videa robiť úplne ináč, od zajtra streamy už nebudú. Ale budú videa vyžiaľky naložené. Ale už vôbec streamy? No, streamy zatiaľ odložené na ne, určite taky budú. Dobre. Budú nám videa. Ty krása, tady je hodne lidí zase. Zas nič nenájdem. To mi nemám akože prišpe nikoho. Som povedal, že to nikto jazdí. Ja by som tu mohol, ale ja to kašlem, ja dneska veľa čo. Jeden dead. Pekne, ja som line troll. Jo. No, môžeš tu stávať? Nemôžeš tu stávať. Kde je Abakas? Dole. Tady. Čiže ja mám... Má jedno. Ja som tam bojeliť. Tady je víc. No ja vidím, no. Ja mám medzi triple. 30. Jeden dead. Ďalší dead. Vydržet. Do 45 vajty, poď po rýchlo. 45 vajty. Moje si vyhajú. Tu je, to tam je. Dead. Ja už udelám jenom. Volá to moho život, dobou. Já jsem nemohl editnout, proč to nešlo? Ryan má oživel, díky Ryan. To to bylo zbraně asi. Mám miníčko, jestli chceš Abakas. Je třeba. Já mám medkit. Na? Já jsem, mám sliku. Já si už hlavě. Zoberem to. Dobré, či Ryan chceš to? Hezky! Koukej, co umím, Abakas. Abakas, jaký je to si tu? Já nevím, že tlačám, volaču. Koukej, ne. A dal jsem na bojný deště. Tak koukej, pojď sem, Filipe. Tak ti to ukážu. Koukáš, pojď sem. Tomiku, prečo si dal pindový ban, mal se slušně vyjadrovat. A nedostal ban, ale slumeně na celé vysílání. Ještě, Filipe, tak to neuvidíš. Jsi to neviděl. Já si tu robím pyramidky. Jako mi Abaka za fullbox. Kámo. Můžem čoukovat a pojedit. Koukej. Co tam máš?
To je fér. Je, on je tady regulovací automat, jo, o tom nevím ani. Já jsem mi to needitlo. To je dobrá delay, normální hra. Kámo, začíná mi to tu líst na nervy, že všetky porádné zbraně jsou tu není. Já to nevím punku, bo nám bude dostupy. Že tu nič není? Tu náboje dobrá, dobrokovnice. Tu kempy, nechaj mi hodně, tam je všetky. Pochopíš to, všade tri prdele, oné? Nábojov, ale zbraň ani jedna. Náboj dostanete, máte. Konečne. A ja mám snajperku, nesieš? Vymením. Ja mám snajperku, on náboje potrebuje do nej. Ja mám náboje, 12, neviem, či ti to pomôže. Pomôže, len utekajú, bude ti lava za chrbátom. Utí sa, ale strašne pekné. Ja. Vyhoď mi náboje, ja som to treba slúbať. Jeden dead. Kde si mi vyhodoval? Však tam veľa teba bolí, čo si bol slepý? Vidím. Nekrič, kľud. Vidím mi. Ja len konštatujem, ja nekričím, áno. Začal báť, aba to som nerob. No, však toto. Ten drop idem zobrať, či kašem? Samo, serus, kámo, serus. Kašem na ten drop. Abaka z rýchlo zóna ide. Počkaj, ja si te volal, čo postaví. Ale Abaka z mozgu je pod hlavou. On nepríde za nima. Ja potrosím ich náboje. Ja si mieť animáciu, opa. Hej, kde láva, kam? Abaka, žiješ? Počkaj, ja chcem stávať. Počkaj. Tak ale ty mu. Musíš umieť aspoň schody a to, a podľa je, a pod... No to dáš. No takhle. Poďte mi jeho naproti. Pozor, pozor, Abaka, ne, to ti ubírá. Až ja to som zistil. Nevadí. Abakas, nie. Serem na to. Co to je? Počku nám. Jak to skáčem, jak opica. Co to je? To čo je toto? Nedoskočil som. Ale máme kartu, tak dobrý. Po té oživě dáme triple. Poď triple. Domíkuk nemôže ísť namírat. Ty ukáži aspoň edity, když mě spektejtíš. Ale já vím, jak se to edituje, ale já to mám na mapách jináč nastavené a to je tu jináč nastavené. O to je rychle, už sem letí. Dávaj, tripu. Ryan, dávaj. To máš nejrychlejší rybu z mého slova. Pozor, letí, vole. Oj, kde, vole? Uzo! S boku. Já nevidím, ale. No, já to kašlem. 121 je. 303. Hezky. Kopejte jim to. Ajdem. Padu. Kámo, já nevím stavať, nevím, jednoducho nevím stavať. Kde je ďalší? Jeden ok. Oni jsou dead, aj nikdy. Sú za zónu. Dead. Co máš jedno? Kopej tento. Skopal jsem jim to. Dead. Dead. Yes. Nepracoval. Zóna. Hej, lava. Dozený. Ráň tu stává, ani nekričí. Ale pr... Matro. Nevím, co pračím, co tam. Tak já jdem. Ráň, utekaj. Já to kašlím. Ideme preč od táto, chlapci, to nemá zmysl. To nemá zmysl. Kláčeme si jak v opice, v opice. Ale je rýchlo. Já si snažím běžet do zóny. Au. Je to ukralo. Jist. Mám medos, ale je tady. Ona je strašně rychlá, nice. To láva. Nic mi dal do další zóny, musí. Já nemám matro. Já mu to podkopu. Já nemám matro. Já potřebuji skočit za tebou. Jo. Jeden dev, tamhle dev. Kde jsem? Tam je ještě. Nice. Oh. Tam byl svoj poriadne. Kde mám matro? Pojď ku mi, počkej. Zadu. Tam to říká telepaty. Nemusím sem. Oh, nikdo nás snipí. Kde jsem? Zóna ináč, chlapci. Nechcem být zlý, ale... 121. Ježi, ja som hodin dať, to sniper tu. Mám si Mados. Poď ven. Je zóna. Ryan. Poď to radši. Ja neviem, mám dát rift. Legenda, 148 metrů snak. Ty vole. Jsi legenda, no.
Potřebuji návod do něj, nebo už je pomalučky. No mě bude docházet matro za chvíli. Ale já to už jsem v zóně, už budu v zóně, ale to je dobrá zpráva. Jo, už jsem ji hodil. Jestli nám to podkopou, tak mám ryf, ale nevím. Vidíte je někde? Hele, mám svou trepku. Já jsem dostal. Podkopali nám to. Ty vole, mám jedno. Jsem tu. Máte medky. Pozor, nechod. Hore. No, já musím nahoru. Pojďme. Potem. Kde láva, co děláš? Tak to vytni a pojdeš vyše. Ty asi zlá, stíhaj. Já ten kryťák je tu. Já mám tři jávka, ale chápeš? Já dávám rift. Dobre, dávaj rift. A na koho ti meď? No do zóny. Ale víš, že já když se teď dotknu ty lávy, tak jsem mrtvý. On mě trefí. Já letím přímo k cápkovi. Dead. Ale on nemá medkit, chápeš? Máš medkit? Nemám medkit. Nemám jedno hápko. A pak co na to říkáš? Počkej, toho, že stíháš. No, a jsme na volbí situace, ale... Já mám jedno hápko, ale... A já? Mě stačí, když mě hitnou. Já to nemám. No, ale mám ještě míň. Čuju jsem do zóny aspoň. Snažím se. No dobrý. Počkej, stavíme to. Že já můžu dát, jak si dám, musím jednoho zabít a musím jít medkit. Knock. No, podkopali zase. Já jsem za tebou nac. Za tebou jsem a prýhl jsem to. Je tak rybu tím dělat. Já musím být pro ten medkit, ale... Počkej, ono... Pozor, snipe je to zlava. Počkej. Oni mají dost dokončit, je. To je? No, my jsme na rybu. Bez je rybu, jsme rybu. Ty vole. Zlá jsem to. Ne, či teraz stíhaš, já mám furt tě užívat, už jako já potřebuji ten medkit. Bo oni má furt podkopu, A víš, že mám 30 jedna... Ale už tě nemůžu to, já potřebuji k tomu dropu. Pojď k tomu dropu rychle. Nemoc se... Jako já nemám hápka. Jeden knock tam je. Jeden 121. Já už nemám mapka a nic. Mám matro ještě. Mě dochází matro právě. Ještě mám pohoda, mám stava. Mám 9 matro. Lacko je hnilý, čau. Ale nejsou ještě poslední dvaja, Já vím. To mi náboje do slipy, prosím tě. On mi mám dál snipe, teď nemám čas ti dávat náboje. 303. Fakt jo. Na noc jsem, máte to. Pojďte. Nič, prostě, tam můj. Ježiš, to se dělá. Pojď tam, ne. Dead, to knocknu, to jsem dokončil, dead budu. Vyhrali jsme. GG. Legendu jsme. Nácko volá, kedy ano, až bude další stream, a to nevím, kedy bude. Ale díky mě vlastně jsme vyhráli, protože kdybych tě neužil, tak víš co. Tak ale zase, jaký bych nedával furt 303, zase tak si dobrý. Já jsem taky dal, GG. Jdeme ještě, jak mě to baví. To je dobrý, ještě splníme questy rovnou. Už mám 8 z 12. Čel jsi do lobby, nebo jak? Do lobbyčka jsem již. Jo, tak po ty do lobbyš. Jo, ježiš, kolko XP-ček mi to dalo za. Jsi frajer, není jsem frajer, Lacko, není. Jo, ještě trošku jí změní, vidím co. Čekej. Jo. Á, mu ani jeden quest. Abaka, čo hovoríš na tento mod? Že je pěkně na figu. Prečo? Lebo tam nevím stávať preto. Let's go to win. Ja si to moc neužívam, ja trpím! Ja trpím normálne! No, nepotřebuješ splniť ty questy, viď? No. Minecraft. No. Jaký máš IG? Instagram. No. Radím CZ 2023, stamenu. Učne. Môžem si nejaký zahrať. Jo. Okej, ja hned přijdu na veckouši. Radím... CZ 2023 na Vecko. Tak jdem si pro další win. Jste tu? No. Dobrý, já jsem to like.
Dobrý. To je dobře. Tak koukej, teď to ukážu už Filipa, ale koukej. Filipe. Hele, tady. No. Tam co je, já jsem to ní koučoval. Počkej. Já to mám typkou, co se stupí, len tak spíkej si. Bitku tam jsi měl, pikek sama. Tak kam? Teď bych zkusil tohle, ne zase? Ano, nic do mě rýpal. Olympus. Jdem? Já nevím, jaký mám teď questy ještě. Musím se podívat, ukáž. Co to je? Jo, něco z Marigold. Jo, ale bude to dobrý, když jdu sem. Korobate with Marigold Escape, okej. Okay. Asi se mám promluvit tou fontánu a dá tam něco Omidasovi. Aha, aj, ano. Ano. Že jo? Jo. A já jsem mal ten quest. Okej. Okay. No pozor, ty jo, sem letí celý lobby, vidíš to? Na těch vizuálech, samý baráky. Já nestihnu si tam nic vrátit, normálně. No. Kolik je tady lidí? Milion. Tady je milion lidí normálně. No tak to já nevím, jak přežijem teda. A já potřebuji ale shotgunu teda. No, tady je fakt hodně lidí, no. Jakože. Zaujímavé, že kde já utěkám, tam nikdo není. Jdete ty běhat za mnou? Že to jo, no to znám. Taky nikdy nemůžu najít. A potom je to... Jo, mě. Ty vole. Kámo, tu Joku, poslední náboj jsem tam, jde do něj. Já to sere, toto, ale já nic zbraně tu nemáš pořádně. No, může míst tak, který ti jedině. Asi tak. Nic moc místa, tak tam už nechci asi, ale já tam mám ten quest, to je blbý. Jedin dožije Rajet. Tak příště bych, půjdem sem další hru taky, ale šel bych buď sem, já to nemůžu označit. Tak potom. Protože když spektituješ, ono to nejde označovat právě. Pozor. Ten mě zabil, kámo. Takže lobby nebo ready up rovnou? Dajte ready up, to bylo moc rychle. To bylo no, já jsem to věděl už podle toho, jak tam letělo hodně lidí. Ale kdybych si měl vybrat mezi touhle chapter... Ještě raz nevím akurát, keď si šel hovorit, volá čo mi seklo hru. Zahraju to minu. Dobrý, slyšíme se? No. Nice. Ještě bych si radši zahrál minulou chapter, ta byla lepší. Že augmenty, jestli si pamatuješ, jak byly. Mně se líbilo, jaká to byla na chapter, kde byly ty dinosaury? Dinosauři, jo, chapter 4 season 3, ta džungle, že jo. Hej, no ta džungla má už jak nasírala. No, hej, hlavně ty vosy, ty včely takový. Tam byly vždycky lítaly včely, anebo dinosauři, no. No, mi volá často. Lochnesky. Čau šumák, dneska ne. Že, zkusil bych to znova sem, ale všichni, aby jsme letěli sem do týdle, sem jakože. No, ještě tam jsme dostali na frak minule. Ještě jednou. Tam jsme dostali na frak. Nebo můžeme jít to, no. Sem, ale já potřebuji udělat ten quest, tak já nevím. Čekaj, jaký? Se tam naučit. A pak přijdem sem, jo, zase. To je jedno. Tak pojďte tam. Tady. Dva pojďme sem. To naučit a být dva jedno. Ne, já jsem všichni u sebe, pojďte všichni. Ježiše, bože. Jdeme jen tam na ten kopčůrík a hotovo. Tak já nevím, kam mám jít teda. Na ten kopčůrík. Jako sem, jo? Ne, tam. Tam, kde to bylo prvotně označené. Jo. Dobrý, jdem. Škoda tak hodně zdaru. Díky šumák a tebe. Kámo, tam je schovaný chrám. To jsi věděl o tom? No, já tu skáčem, proto jsem to označil. Ano, to vidím prvý raz, že tam je chrám. Alebo čo je to? Chlapci! No vidíš to, s námi poznáš mapu. Jakože, já jsem se ještě nemotal po této mapu. Já mám jenom, no, zatím dobrý, to mám křídla. Ale já jsem na quest v Harpoonu. Čo? Jo. Počkej. Harpoonu, no. Ale nevím, čo s ním. Harpoon. To
To já ke nevím, že já tak. Pojďte ku mně, mám ten Foberiris. Ty jsi napřed s questama jak já teprve jdu. Vola, co jsem spravil, ale nevím čo. Teraz mi to vyhodilo. Nice. Já zober to, bo to je strašně opět do endgameu. Myslíš, jo. A pomalu na lutice a potom se přesouvat tam, jak jsme minulou. Máte... Tam mám rovnou kde si on, kde si dal tu onu pušu? Je to Arkoru. Někde. A Bakas potřebuje shieldy. Tak tam má minička, co můžu. Prošlo na to, je to nebude mít dlouhou životnost, takže to je jedno. Jasně. Haha, ne? Ale daj si nějakou minička. Já si pozor, to bude rýpou z hlava. Ne. Jo, přidal jsi mi na tom Instagramu. Jo, hej. Ufám. Či já se podívám. Jo, ne, nepřišlo mi nic. Podran, Okej. Teda mi ne AK-čka, bo mám štvorku i škodanou. Snajperku bych jsem potřeboval jinak. Ja, já neslyším někde. Kde? Jo, u tebe to bylo. Je, vlastně to může být jedno. To je to jisté. Jo, tady dobrý. Ta arpuna. Já nevím, jestli mám na to quest nebo ne, já se podívám. Ne, ještě ne. Hit an Olympian boss with chains Hades. Jo, chápu, ale... A potom... Purchis from Midas vending machines. Jo, chápu. No první, potom první musím splnit tady ten quest, ty fontány. Tak jdem tam pomalu, ne? Abakas. Haló, mě potřebujete? No když říkám, že jestli tam jdem nebo ne. Počkej, vending. Abakas. Čo je? Jdeš? Kde? Tady, pojďte. A rovnou tam je zóna ještě k tomu. Čekaj, já tu mám. Kde je ta harpuna? Nevím, já letím tam, jak jsem to označil. A tam je možná už láva, já se podívám. Ne, není ještě. No, já taky prvá věc je zóna jinak. Já tam chci jít jenom skrz ten quest, ať to mám hotový. Rychle. Já tam utíkám, myslíš. Až minička zabereme ještě pumpy. Jenom, že tady nikdo není, protože já sem letím. Přímo k té fontáně. Zeusa asi doberem, ale nezoberem, každý nemám jeden. No tady jsou lidi, to nezoberem. To já jsem chtěl jenom splnit ten quest. Nie! Ty kokse, já to můžem. Co se stalo? Šmekol jsem se dole, ze skaly. Tak se tam vystávaj. No, tak snažím se o to. Ale neste, já to serem. Já jsem u té fontány, ale čus! To nejde. Já se odporučám. Mně to nejde vůbec. No, hop. Abaká, spod sem. Opa. Jo, mám to. Žiješ? Nie. Jo, já ti jdu pomoc. Nie. Já nemám nervy na ten mod. Já nemám nervy. Jo, vím tady. Já nemám nervy na tento mod, absolutně. Já ti jdu rybu. Nako, já nevím, co se tu dole. Je tam jsou lidi, kámo. Jo. Ale tě potřebuji reboot, no tak kam mám jít? Já jen zvládáš? Nemusíš ma rebootovat, já si jdem spravit kávu, kašlem na to, dohrajte to. No zkusím tě, když to jakože uvidíme. Ale vidím tam lidi. No skoč. Ty vole, já ho netrefil, pojď ho ty. Co to je? Všetci dead, Ryan, po co mám mi pomoct? Mám rift. Takže ma snad harpu naberiem rift, nie? A rift nie som rozhodný. On netrefil, kámo. Kolik je tam lidí? Potrebujem healy, aby si mi dali. 21, 1. No nemáme ho rebootovať. Čo si prekavu. Poďku nám. Ryan, po co nám dám rift. Knock? Okej. Letím. Poznám, že jsi potom. Tady jsem. Ale oni. Tam vidím. Tam pri tebe, baby. No, nevidím. Jo. Jak vidím. Nešuj tam. No, tam je, ale. Jasná. Hej, letí jeden. Počkej, na nás. U nás. Kde? A jo. Kde? Oh, nok ve vzduchu.
Žiješ? No, počkat bylo nic. Jasný, prosím, neusaš dávaj. Pomoc je tady. Já nemám náboje. Revivíme. Ne, skápeš. Dobrý, on zrela. Ne, nemůžem risknout. Ne, je. Ježiš, Maria zase. Ano, tak to je GG. Já jsem dead. Já nevím, proč tam dával rift jako. Já. No tak kdo tam dal jako? Já jsem ne. Tam jdeš? Ne, já to zvládnem ještě. Dobre, zvládl jsem to. Lopo, opadám pomalečky. Ty kráso. A kde je Ryan? Vy... Nevím, není za to. Je taky mrtvý, jo? Ne, on to riftol. Aha. Pěnul jsem těčku. Však je to jedné. Já ti chcem odpovedat takovou jednu věc, že to jsou typci. Oh, 303, jeden. Tady ten. Medkit, musím mať. Já musím mať medkit, já jsem dostal ještě fóda, musím. Jsi umřel, jo, Filip. Ne, to má jedno. A na PKP. Medkit mi daj. Oh. Mám jednička. Já jsem taky medkit. Kde jsou? Tam, vole. Dobré, to je. Potřeba trefit do toho. Vecu. Na ty dva najdi. Mám hlavu. Já chci, aby vykoukl. No, pěkně vám to jde. No ještě žijem, no naštěstí. Bral zmo. Tyba, tady je láva, vole. Já potřebuji medkit. Já. Yeah. Nebo jsem nemyslel. To je zase tady ta situace, to fakt mám rád. Riftuj. Teď jsem v zóně, nemusím riftovat zatím. Je oni. Jde moc daleko, to netrefím. Aha, tak jdem do zóny, asi riftu. Jde moc daleko. Počkej, pojď pri mě. Oni nás zpátkovali, co mi zda. Jdem. Nechám. Musíme do tých zóny. Já jsem jako noko. Na 353 metrov. Tady je zóna na mém marku. No, ale musíš ty toto. Postavit. Bá, skápem, nějak to dostanu. Já skapem. Možná už tady kdy já budu. Už Maria já budu. No tak to je a jak? Pojď sem. Přijdem. Kamo, ty furt umíráš, to ty děláš. Však webu, mám 10 HP, zóna, hlava. Stíháš, dúfam. Ne, nestíhám. 3, 2, 1. O, daj se, kde to skvěš. Už austr jsem já. Uletí. Nemám prebité. Nechci plítat matro moc, ou. Oh. No, ty vole, na čem hraješ, na páčkách, nebo? No, na páčkách to hraješ. Vycházím matro, dobře. Já mu tupy. Já vím. No, už tupy. No, to tam točím. Chalani, neseká vám stream? Ne. Nechám teraz. Podkopal jsem mi čudec. Ou. Čudec. Oni mě podkopali. Pojď se. Pohodě, pán popelnice, pohodě. Já jsem... Ty čo podkopal ma. To je fakt hrozný mod, ale... Ne. To musí rozhodná baka s chlapa. Čo? Ani na tobe. No, a co půjde? Nemám najmenšiu chvíli pohrať. Do lobička. No a ke už ne. Protože to nejde, to je hrozný prostě. Já jsem tu. Ale aspoň jsme dali jeden win. V tom. Aspoň. Až jeden sme na A čo ste, že aspoň voláky, ne? Počkaj, questy. A to sú na čo vlastne questy? Na čo to robíme? Ani sám nevím. Ja ti řeknu. No tam máš spray, backblink a picket. To mi dá z bonu, jestli to máš. To len skrz to sa akože trápime, hej? No, skrz to, ale je to docela těžký. No, tak... Jo, to je ono, přesně. Tak to im kašlem na píkech, já že bude oné, doriti, že toto... Ale ono to není lehký, jako... Já že aspoň s kým za to bude a to jen také sprostosti, no to je mo... Já potřebuji mi sem, bo kdy jim gejtu. Já to budu plnit někdy jindy, času dost. No však jasné. Čiže kolik času? Jeden týden a jeden den, ještě na toto splnit. Já to story chcem dost spravit už, ten questy. Já to splním někdy to. Sám, že to Jak má je čas na to ještě týden na den. Storíčko, ty nemáš ještě storíčko spravené?
Ne, já mluvím právě o tom Midas, bonus goal. Já, to je to, to nemám ani já, vidíš, tak koliko ti chýba, Filip? Storíčko mám storíčko. 7 ze 14. A já to jisté, presně 7 ze 14. Já mám 4 ze 14, to jdem robit to? No, můžeme. Můžem, no, ale za to nic nedostane, víš co, ale tak, aby jsme to ale měli. Ale XPčka, 10 XPčka dost. Okej. Okay. Aspoň tu nebude láva, čo stěš? No to je ono. A ještě budeme plnit u toho questy. Tak my Minecraft můžeme jít tam, co máme ten quest do toho Grimgate. Já vím, já vím. A Abakaz jinak, ty pickaxe a to, tak na to je ještě týden na jeden den čas. To smět. Víš, co ti povím na ten pickaxe, že mi může vyskočit na chrbat. Kdybyže aspoň skin, ale hned to si můžu nehať, čo bude no, ono. Mohli dát skin, no, toho Midase, jako zadarmo pro všechny. Nie, má co, teraz hrám s týmito chalami. Oni jsou chamtiví právě. Nech sa trápa zbierateli skinov, len tak tých sprostostí, ja im serem na to. Tý XPčka si naženiem oné, na mapách. Jak sa to volá? Na kreatív mapách. Tomix, nie, už máme partu dneska, a potom končím. Dneska je posledný stream, streamy na neurčito. Budú vychádzať len a len šialené videá. Gameplayové. Takže nevíš, kdy bude další stream. Nevím, lebo nemám čas robiť videá, tak a radšej mám videá robiť, jak sedieť tu 3 hodiny, víš. OK. Za 3 hodiny mi spraví 2 videa. Aha. Tak až budeš zase někdy zapínat stream, až vždycky přijdu. No však jasné. Teda si budu moc, no. Pohode. Ale hovorím, po dnešnom streame zatiaľ budú streamy na neurčito. Jo. Obložené. Lebo nestíham aj robiť videa aj streamovať, vieš, no, to časovo jo. Náročné, strašne. Ono to je na práci, no, setčia to video a to. Čak toto. Ja to viem. A vás ma baví robiť videa, jak streamovať, pretože na streame zaberiem strašne veľa. Čiže ja som si to neoznačil. A nie, počkaj. Co sa to chtiel říct, sakra? Dobre. Ja som myslel, že som si to označil, ja som si to neoznačil. Vrátim sem, spraviť ten quest. Ja taký, jenom rýchlo ten quest. Ja idem hen tam, jak sú ty one, ten sad, jak je tá stanica, či čo je to tam? Máme sebrát, jojojo. Máme sebrát Gutterpacker shotgun. A na chvíli grip grave, to je easy. Bestedy, mohol by si mi niečo gifniť? Bestedy, na gifni ty mne, prečo pýtaš ode mňa? Jo, gifni ty mne. Proč oni žebráte, kámo, nechudák. Si chukat. Víte mi zaplatíte 100 euro, když už, tak poproste rodiče, chudák abakás, tyvo. Ja tiež nemám peniaze na rozdávaní. No, teď to hodně lidí nemá jako na rozdávaní, ale já nevím, proč se tě ptaj. To je za otázku. Grim gate. No, já potřebuji tu shotgunu rychle. Ne, já. To jsi mě zabije, než dostanu tu shotgunu, tak se... Chlapci, další funta na stě, burger, pizzu a čo tu máme ještě? No, já to nechápu moc. Teda už já mám Grim gate. Já potřebuji najít tu shotgunu, já ji nemůžu najít prostě. Nechápu, co s tím mám spravit? Nemůžu ji najít, no tak to je... Porozprávaj se s tím. No, co? Čak ale však, čil s ním, keď sa môžete pizzu, burgera, čo ja s tým mám spraviť? Mám to ísť hľadať alebo čo? Počkej, prečti mi ten quest, ja ti to řeknu. Ja som to možná delal. Ja som to tiež delal, to stačí sa iba vyprávať so všetkým. Hej, všetko, ja som bol interpreter. Vyvolá čo keca. Vyvolá čo keca. Damage, Kerberus. Máme dať damage. Počkaj, pojďte mi tu shotgunu. Počkej, mi je človek, ale... Já jsem pri tebe, neboj se. Mi ho pojčaj. Dead? Pojčaj mi už shotgunu. Jo, vrať mi, jak to vezmeš, jenom kvůli tomu questu. A vrať. Dobre, dávám to. Jo, no, povyprával jsem za fontánku, a čo teraz? Jo, no počkej, dalo ti to ty XPčka za to, nebo ne? Aj, dalo. Tak jsi to splnil tím pádem. A podívej, já vím, že jsem to splnil. Dead? Dead. A čil nič nemá, zase len pickex, točkaj, dovolá koho nájde. Počkej, když plní story, tak to nedostaneš ten pickaxe za to, víš o tom. Kámo, ty si troška mimo, já vyprávám o jedno o inšom a ty o inšom. Kašli na to, já si vyprávám sám pre seba. Okay. Já mám čo taký malinký questy, že po prdeli sa tu musím šúchať 100 metrů. A já? Počkej, já to mám... Ježi, máme dát to... damage tomu Kerberusovi. Tak to udělat. A to je tento? Ten boss? To je ten boss? To se děje. Koľko treba? Nevím, kde je ten 150 damage, ale řekni, když mi řekni, kde je ta socha, kde tam. Já vím, ty. Mám. Čo, dočkajte, chlapci, spravím to s vámi, však já to mám v questoch. Okej.
Jak budu mít ty prázdniny, tak od středy do pondělí, tak budu dělat to, ty questy právě, že? Aby se měl z krku, že jo, Abakas? Je to dobrý nápad. Máme tu veselo. 263, dostal to hlavy. Ne, veselo, neříkám. Kámo, bod ma sum dal dole. Bod? A dvaja sú tu, Ryan, dvaja sú tu, bacha. Teď? Jdem náboje od nich. Půjdem pro karto, no, za chvíli. Nepôjdeš, nepôjdeš, Ryan je tu. OK, to aspoň na teho živí. Bacha, za tebu, Ryan, za tebu, za tebu. Nabi. Těch žereš nápoje všechny, vy. Má tu dvoch, má tu dvoch, dobré, chalán. Ale kde je, já mám tě pleskem. Jo, mám to splněný. Mám to, já. Zabijeme ho rovno. Taky to mám, jo. Oh. Pozor. Aby nezabilo nás. Au, já vím. Ty koks, jak mu odpravil. Počkej, ty další typy. Tady typy, je. Ne? A jo, to ty námi, ty námi. Už je viac. Ah, něco tu chalani. Já mám iba DMR-ko, zabuchu mi. A už je jeden, a jeden mám nič. Nějaký ne, kde? Vidím mi kde? Já nevím. Kde je mě ten pod? Jsi to vzal, jo? Zabar si, jen to. Tu jsem. Dobrá bomby. 185 na záhyky. Potřeboval bych som biele. To je modré. Ja letím za ním a čo je aký ďalší quest? Us, secret. Ja potrebujem ísť tam, kde je Abakas. Bo idem sem. Secret. Tak ďalší quest. Ne, mám ďalší quest tady v zóne. Tady na kopci. Ale ja môžem ísť aj tam, ak tam nejdem. Tak ty máš iný questy než ja tým pádem. Asi story? No sem story a teď sem stage 10 ze 14 dělám už. Use a secret pool. Ano, ale počkej. No, ona je aj tu, kde jsem označil. Tvoj mark, jo? Červený. No. No jo, tam se to označil celou dobu. A Abakas, kde je? Abakas už je vo věčných lobišťách zase. Rajna dvihnite, Rajnovi kartu zeberte. No, tak to tam musí mít. Já tam jdu. Já ryba vnímám. Ty ho rebootuj, já jdu pro kartu. Dobré, žakut. Oh, dobrý, žiju. Musím mě spravit quest ještě. Mal by si už na kartu. Takže já rybu tím. Však jdu pro ní. Rebootuj. Good work. Oh. I mean, good work. Ty vole. Tak prej nejdu pro kartu, to jsou rioráči. Tam byly celá skvada. To si mohl něco říct, Ryan. Cože? Je ticho celou dobu. Právě, jak jsem to měl dělat. Vole, co mu to kecá, to je u těba Filip. Ko? Ooo, sedm, bratu. Ne, já už jsem dead. Pojď, je barvý. To vidím, já pojem solučku. Čo pojedeš? Hrám solo, teraz. Babky na trase, dal jsem tu. Já jsem daleko od vás. Ty vole, to není ještě to? Běž pro to. Náš, a čo si myslíš, o čo se snažím? Že to pol kilometra jsem odtal. Jo, sorry, já jsem nevěděl, že tam jdeš ty, já mluvím na Filipa, víš? Filip je soukromník, ten kašle na to. Ten si záhne, štrílat. Já už tě vidím. Nice. Pozor, jsou tam lidi asi furt. SGH, jo, nie, čau, není jsou customky. Já mohl bych se customky, když mám dobré video. Počkej, tam je reboot, ale tam je aj oni. A máš aj Minecraftovou kartu? Už jí má. Kde jdem pro ní? A berem toho. Já rebootnem, aby bylo rebootnem. No, rebootnem, no, můžeš. Můžeš, mám obi dvě karty. Dobre, rebootnem, aby jsou zóne. Musíš nějak prinsko nám. Adam Asar nemůže, sorry kam. No vidíš, to bylo dobré, že jsem išel do zóny. Teraz můžeme rebootnout to. Chlapci, kdyby to děsí. Nice. Tak já potřebuji loot. Rebootov si obi dvoch? Obi dvoch. Jo. No, proč bys to střílel tu mentu?
Já jen to spravím. Ty jsi lepé, já tě viděl. Já jsem to nespravil. Kamará, jene, proč mluvíš až teď? Když mě říct, že tam jsou cápci. A bo mi volá to robilo s mikrofonem. Aha. A robí ty to furt. Asi. A ne, pojďte k Abazákovi, já tam není sám. Ty mluví? Jako nemám nic zad. Tak já jdem za ním, vyslím si to. I am chosen one. Stýna ta svěrka, daj mi goldy. Kamara, či budu řídit asi, ne? Ne, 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 jsem dobrý, vidíč. Počkej, stojte, tam goldy. Počkej, dobrý tě, mám. A jdeme za Abaka za mnou. Adam, není se žádné podmínky, len už partiu dohodnutou na dneska mám. Víš? A zaspívám. Nice, Abaka, tak díky. Potřeba, tak be, lúčiť, utekám za vami pol kilometra, tak to ma odflesneš. Dobre, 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 to si zapamatám. No on je lúčiť, ja som bol na strechu, ja som bol. Jak mám vykročiť tam? Filip, klidek. Ja nikdy vyskočiť na strechu. To poznám, to som bol ja. Zóna. Jenom snajperku. Ty krása. Zočka, nemám snajperku, ja som ho vyhodil. Nie, to si do mňa robí srandu, kde som ho jedal. Ešte nebol si pri mne, bol si asi pol kilometra ďaleko. Nie, to nie je možné. Čo tam robíte? No nič, zhráme sa. Jo, na srku to tady dělaj. Aha. Jo, oni tu jamiskujú. Ja som taký jam. Pozor, uhněte, já musím projít. Já chci zpívat. Tak má teda. To nemůžu, já budu zpívat, koukej. Počkej. Tak prej na... Děláme blbosti. No, to však to. Už to netrol. Já netrolím nikdy. Ne. Ne. Ty zrovna ne. No, ne asi. Já trolím. Jak máme ty stejný superhrdinky, to je dobrý. Já nemám sprint. Já tě odrazím. Odraž mi ještě, potřebuji. Ještě. Ale dál. Já se snažím. Na. Kouky, kam jsem odlehčil, to ti se... To ještě možná odrazat, kdy lidi a neradím to. Už budu na bakat. Super. Kde je Ryan? Ne, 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 dočkaj, volaj, že si vyskúšaš a vedľa teba, čo ho nevidíš. Yes, to vyskúšam, poďme to. Môžem ti to rozbiť. Môžem ti rozbiť auto. Ale ty čo robíš, mate. Ja by som rozbolil, kdybych měl NPC, krán. Přestav se už. A to je normálně hrát, chyba. Ja ti to auto zlikviduje, normálně ti ho zlikviduje. Ja to rozbiju, ale rozbiju kola. Á, tam, tam máš, tam môžeš sa voziť. A je to hotovo. Á, ďalšie má. Skoro si ma zabili. Ale ne. Vody, to je smrad. Poď, poď. Dočkaj, to je ďalšia ona. Anoka, zastupuj. Nie, mám tu onu, ďalšiu. Ja tady mám quest. Filip, ser na to questy robíme. Že tu som už bol! Strážim ťa. A to je ako čo ty... Nice, mám quest. Děláš? Ty vole. Nechápem. To nejde. To nejde, kde to je. Ale stůj. Čau, Ryan. Ó, ďalší quest spravený. Čaute. Také. Čau. Tam sa trýla. No konečne mluvíš. Však ja stále mluvím. Prý stále. Abo no, čas stále mluví Ryan. Volá čo z mikrofónu. A nie je tak. Stačí, poď. Nastup, musí nastúpiť. Vím, ale ty si išiel rýchlo. Pozdraví, fajty, už konec srandy, konec srandy, fajty, poď. A nás nepočkáte. Abo čas. Idem. Abo čas, utíkaj sa. Hahaha, dočkaj. Poďte, však sa vám fajťa. Kto je šofér? Majka. Ja jedu, koukaj a bakaze, jak sa to delá, jo? Ja ti to ukážem, že mi nezabral, ale koukaj, jo, co udelám.
Díky tady, hele. Už nemusím, díky. Kámo, to had. Ten Hades, on je jaký naložený? A... Já jdem brát út. Ne. Prepač. Sniperka s mojím skoupom. Dej mi sniperku, já nemám. Pojďte sem ku mně. Please. Pojďte sem, pojďte sem. Máš oné? Juice? Pojďte mrajem, boss. To je doba. Nekedy jsi boss, ale pojď sem. Jdu ti dám na nos. A ty? No. Kalani mají juice. Nie. Ale jsme dostali snipe. Ryan, ty jsi na mojom Discorde? Ne. Já bych potřeboval na tvůj Discord. No, klikni na link, profile, tam najdeš Discord. Já Discord už nemám. Na profile, jo? Nemá, za čo? Počkej. Za to 20 euro. Čo je, to tu bol? Filip. U nás sniperku jedeš. Kde? Jasne, zase sa Filip angažuje. Zase no. Opět. Z jaký smrad. To je smrad, ty vole. Jdem do zóny? Jop. Okej. Kámo, škoda bleskou. Na, já ti něco zatancuju. Nepodraj, nechod za nama. Já jdu pryč, schalení. Vrch si auto a jdem. No, já nejdem nikde, já jdem do zóny. Normálně se naučím ještě slovensky od vás. Pojď. To východ nějaký bych. Pakás. Dávaj, sedím vedľa teba. Jdem na ostrov, čaté. Jdem a ja. Chcete ostrov, jo? Nechcem ostrov, ale chcem launchpad. Nebo nejdem do zóny. Ja idem na launchpade. Ja idem na launchpade. Si jdeš pešky na to. Na čo? A ináč je tu medalónový, volá, že medalónový. Tento, čo to má? No, už jedem do zóny rovnou. Typek na krydlách. Typek na krydlách, pozor. Tamhle je, hele. Mhm. Ale dostaneš se na to dna. Tam se zabijem, čekej. Pojď. Kde jste? Já jsem hned nad ním. Aj, Ryan, hoď ti za nami. Před námi. Dostal. Padov. Ježiši. Díky za medailom. Tam je. Kvačil jsem to. Kámo, toto bola pekná spolupráca. Tam je celý gang. Vidím. Celý gang. Ja tam snajpujem. Vidím do toho 170. Jeden dead. Na celý sample. Nice. Dole ešte jeden. On je tam stepuje. Ježiš, čo ty robíš? To je u mňa. Tam je Peťa. On to je schovatý. Jak sa tam schoval? Ja tam to zatancoval. Granáty si pojičam. Do fajky. Minecraft ale nepoviem. Tuto hore. Jaký je pažerový na krvi. Dáme win? Polova. Nie. Ja prehrám. Ja tiež prehrám. Ja idem čokovať na viac. Nie, toto je prehrať túto hru. Nejdeš čokovať. Idem. No a bakáza, zostali sme tu sami. Oni sa budú fajtiť a my sa budeme prechádzať. A čo? Tady bol niekde cápek. Neviem, ja si ho... Mám sniper. Provičko, počkaj. Viem, provičko. Okej. Ne, tam ten skontroluj, no. Tady bude. Tam nemám. Není. Vystupím a tu máme... A pomenáhaj. Stoj. Pomenáhaj. Ale nemá sa. Tamto krovičko sa mi nezapomne. Ty ho vidíš? Nie, ja som len tak strávol toho krovičko. Jo. Do zóny, osmý tým. Tam do zóny, no. Abaka zná, kde si? Znova mi. No daj si, hele. Kde nepoviem, ať už to... Ou? Niekde mňa žíri. Vzadu niekto sa strieľa. Dostal hlavu. Bude to aj jeho tým, musíte. Tu je pri mne. Dostal. Dobre, ne. Posledný. Ježiš, to bola easy hra, ja si zaspravím ešte k tomu. Kto ho chce dokončiť, Abakaz? Dokonči ho. Ja mu, však ho za prvý snipe, ten... Ho za prvý snipe, tak ten... Ja to zvoním, nebo co? Môžem bez zvoním. A
nebude. Ja som nechal vyhrať. No, nebude. Vôbec. A nemôžem. Nie. Idem do tý zóny, nebo na? Pána, to bude nejaký botník. A teraz nás zabije úplne všetkých. No. Ja chcem troliť. Troliť, jo? Okej. Kde je? Pekne otvorené priestranstvo. Dobre, môže byť, čo mi ne? A mňa skape v zóne, za chvíľu. Hlavne aj ten skape, no asi skape, co? Ja vyhodím všetky veci a budeme rôl snapper pojda. Easy, chlapci, easy! To dal dole. Nieký by som to nehovoril. Honska, díky za ružičky, díky. Easy, easy. Ale to je vypínač. Čo? Robina Boredy. Ja už končím, chalani.